Příbramská radnice minulý týden oznámila, že chce spoplatnit některá parkovací místa. Jedná se o toto parkoviště, které se nachází na autobusovém nádraží a v části této ulice Legionářů, která je u Plaveckého a Zimního stadionu. Proč právě v těchto lokalitách? Na to nám odpověděl místostarosta města. Tak já bych začal asi ze široka, že vlastně jde o koncepční krok, který začal už v roce 2017, potom v únoru 2018 bylo radou města a potažmo zastupitelstvem ta koncepce schválena. Pak tam proběhly asi další 3 nebo 4 usnesení během roku 2018, to znamená ještě v tom minulém volebním období, kde se k tomu mohli samozřejmě i současní, i bývalí opoziční zastupitelé vyjadřovat. Překvapuje mě, že by snad jakákoliv činnost, kterou děláme, měla být vytržená jako z nějakého konceptu. Pokud jde o jednotlivé lokality a o to, v jakých zónách vlastně jsou navržené, nebo jaké zóny pro tyto lokality jsou navržené, tak to opět vychází vlastně z toho konceptu a jde o to, že ta parkoviště jsou často přeplněná a nemůžou tam lidé, kteří by třeba jenom na 15, na 20 minut, na půl hodinu přijeli, tak tam prostě vůbec nemůžou zaparkovat a vůbec nemůžou vlastně vyřídit tu práci, kterou tam mají. A chceme tím regulovat samozřejmě to parkování, chceme, aby tam byly vždycky alespoň 2-3 parkovací místa volná, aby právě ten člověk, který teď tam vůbec nemůže zaparkovat, aby tam zaparkoval. S tímto tvrzením místostarosty však nesouhlasí opoziční zastupitel Vladimír Král ze Šance pro Příbram. Já jsem v prvé řadě byl vůbec překvapen, že se s tím takhle naraz přišlo. Já co si vzpomínám, tak na zastupitelstvu v prosinci jsme schvalovali a připomínkovali generál celé dopravy v Příbrami. Myslím, že se to nazývalo rozvoj a optimalizace systému parkování. Co se týče času, tak do konce roku 2019 tenhle materiál má být připraven. Do toho se objevuje tento překotný krok, který opravdu považuji za velmi překotný a v podstatě bych řekl, že to je faux pas. S tím, že ještě já si nemohu odpustit připomínku, že potřeba připomenout, že regulace v tomto směru není samozřejmě všelék. Já nevím, jestli si to vůbec radnice uvědomuje, protože pokud my někde začneme tímhle násilným způsobem regulovat, tak ty auta se budou muset přesunout někam jinam. To znamená, já bych tady řekl, regulovat ano, ale určitě citlivě a nejlépe až na základě nějaké koncepce, která má být teprve vytvořena. To znamená, takto per partes vymyslet nějakou zónu, kterou budeme regulovat, považuji za krajně nezodpovědný. Pojďme si rozebrat jednotlivá místa zpoplatnění a připomínky, které vzešly v diskuzích na internetu. Většina občanů ale toto parkoviště, které je autobusového nádraží, používá jako záchytné parkoviště. Odstaví zde vozidlo a dále pokračují městskou hromadnou dopravou anebo vlakem. Nestíží to právě jim parkování? Určitě ne, protože zrovna parkoviště u autobusového nádraží je navrhováno jako zelená zóna a to znamená, že ten každý člověk vlastně si může zaplatit měsíční kartu v hodnotě 120 korun, případně jednodenní parkování na 30 korun, anebo na hodinu, a to je 15 korun. Takže ta zelená zóna tam je podle mě vhodná už i z toho pohledu, že tam je i finanční úřad a samozřejmě spousta lidí řeší svoji agendu nějakou pracovní na finančním úřadě a teď, když tam člověk potřebuje zaparkovat, tak prostě nemá jak, protože tam parkují právě lidé, kteří to tam zaparkují, aby mohli vlastně pokračovat dál třeba do Prahy. Podle občanů, kteří žijí v ulici Legionářů, je toto opatření nekoncepční a ničemu nepomůže. Proto jsem se zeptal místostarosty města, zda město neuvažuje, že by v této lokalitě postavilo nějaké nové parkoviště, kde by se dalo parkovat zdarma. Parkování bylo obrovský téma, volební téma, je to naše absolutní priorita, kterou prostě chceme řešit a řešíme ji každodenně. Dnes jsem zrovna tady měl vlastně 2hodinovou schůzku právě o parkovacích domech. To je prostě obrovský téma, který my řešíme. Nejsou to pouze parkovací místa ve vnitroblocích, není to zpevňování těch parkovacích míst současných, ale jsou to opravdu koncepční kroky k tomu, abychom navrhli parkování celkově tak, aby to velmi
efektivně vyřešilo vlastně tu situaci, která teď v Příbrami je. Pokud jde o ulici Legionářů, tak tam je to jeden z dalších kroků. Není to vůbec nic jako vytrženého, něco, co by prostě do sebe nezapadalo. Samozřejmě, že jsou lidé nespokojení, já bych byl taky nespokojený, kdybych tam prostě byl zvyklý, že tam parkuju. Sice mám problém zaparkovat každý večer, ale nakonec to místo tam někde najdu, tak bych prostě taky samozřejmě proti tomu bojoval, protože každá změna prostě bolí. My to chceme ale vyřešit celkově, celistvě a myslím si, že tohle je cesta kupředu. Plánované zpoplatnění některých parkovacích míst přináší bouřlivé reakce. Proto se opozice rozhodla, že na pondělním zastupitelstvu tento problém předloží jako samostatný bod. V podstatě úplně jednoduše na Facebooku se opravdu objevily ohlasy víceméně negativní na to, takže já jsem uvážil nebo jsem považoval za to nejsprávnější ty občany nebo spoluobčany oslovit a pozvat je, protože nejlépe bude, když si to vlastně vyříkáme na místě, to znamená v pondělí 25.3. je zastupitelstvo. Já jsem dnes na radnici doporučoval náš materiál, materiál, kde chci do programu řádného zastupitelstva dostat právě ten systém parkování a chceme o tom diskutovat a chceme dát prostor i občanům, kterých se to týká nebo kterých se to bude týkat do budoucna. Takže já zvu všechny 25.3. od 16 hodin na zastupitelstvo města. Přijďte. No tak opoziční zastupitelé samozřejmě musí zvažovat to, s jakými návrhy my přicházíme a myslím si, že je normální celkem, že se snaží nějakým způsobem reagovat. Pokud jsem měl možnost vlastně nějakým způsobem si prostudovat vlastně, jaké jsou protiargumenty, tak oni jsou samozřejmě o 2 až 3 ligy prostě někde úplně jinde z pohledu. Teď myslím, že to je opravdu okresní soutěž, to, co oni tam navrhují, oproti tomu, co my se snažíme vybudovat v Příbrami. A samozřejmě, ať ta diskuze je, ať probíhá, nejsme prostě všemocní a úplně bezchybní, ale myslím si, že to, co se snažíme prosadit, je opravdu z pohledu té koncepčnosti správné. A jak říkám, ta diskuze, ať pokračuje, vůbec mi to připadá naprosto normální. Jak se bude situace s plánovaným placeným parkováním dále vyvíjet, pro vás budeme i nadále sledovat. Z ulice Legionářů Martin Poulíček.